Jde pole, vole. To bylo na mezi. Ne, nalči to. Ty vole, to je. Natáči to, nebuď se. To je v rytí. Jdem chytat tady. Tam to je, vole. Má natáhle kabel. A já tady budu odchytávat. Půjdu, půjde. To si dělají prdel. A jeden předseda. Jdou policajti, ne? Lukale. Cyklisti. Jdou první. Jo, ještě chytí. Chytíme jako, ale vybere pokutu, vole. Tam zaplatil. My nejsme uplatní, ale hele, ten pomalý je svině, ty vole. Co? Ty má tam 60 čapního. Vás dva tady a nemusí tamhle dělat retarder. Ne, přesně tak. Má je. Tady ho mají dělat někde. Jo. No. My jsme retardy, jak svině, vole. Ne, retardy, ty vypadáš jak partizán. Jo? A ty málo máváš, tak to musíš zkusit. On se bál, jim. A ty musíš jako to. Prechytil ho tam 60. Takže takhle musíš. Takhle.